Takže čau lidi, zdraví vás Dandy a vítám vás u dalšího videa. Možná si teď právě říkáte, co dělám Minecraftu verze beta 1.5 a co tu vlastně dělám, ještě pardon, snížím si to zhry, aby to nebylo moc slyšet. Byl tady požadavek a myslím, že i vám by se to líbilo, aby jsem udělal i nějakou vodní dráhu. Tak já jsem jednu vodní dráhu teda našel. Vlastně to byly mý začátky Minecraftu a ona funguje tedy na verzi 1.5, takže já se tam přesunu. Bude to tady trvat trošičku díl, protože ve verzi Minecraftu 1.5 ještě nebyl sprint a to je docela vzpomínkový tady to, když to tak vezmu, protože já jsem Minecraftu verze 1.5 začínal a tady to byla vlastně můj první save, co jsem si stáhnul. O, tak tady můžete vidět už takovýto to. O, jak bych to nazval. Prostě to už můžete vidět, tu vodní dráhu a to je ona. Pále mi tady ovce, nevím co tady dělá, takže já se ještě givnu mečík a zabiju ji. Jo, hele. Oni vlastně sovci ještě vypadávají ty plny. Já jsem z toho úplně celý to. Jo, a ještě v 1.5 se nefungovalo to, že když si protržíte shift. Takže to musíte předávat tím rukou bučně, takhle. Takže já si vezmu ločky. Mám tady tu many items. A já samozřejmě, že tady bude hrát hudba, pokusím se, aby to nějak vypadalo. Takže vám přeji příjemný poslech a ať se vám tohle ta nádherná vodní dráha líbí.
Ano, takže toto je konec této úžasné vodní dráhy. Jsem narazbala lodička, lidi. Je to strašná vzpomínka, ne jako, jako strašně hezká vzpomínka, abych to takhle řekl, aby to neznělo blbě. Vlastně tohleto vytvořil autor ještě když začínal Minecraft, takže v roce 2010 a byla postavil to v alfě. Takže jste si mohli všimnout, že jak byla ta alfa, že tam jsou Minecraft noč a tady máte pěkný ten. Mohli jste se všimnout i, že v 1.5, teda do 1.5 byla takováhle textura cobblestoneů. Vpravo můžete vědět, kolik do téhle doby bylo ještě věcí. Bylo jich opravdu málo a to je nějaká... jeskyníka. Takže já doufám, že se vám tohleto líbilo, tahle ta vodní dráha líbila. Pokud ano, tak lajkujte, komentujte, potvrďte odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Já se tady ještě prostě musím nějak zatěžit a... že mi to prostě nedá, takže... Čau!